jakoby dál, takže... Nedávaj tam schody, jsme tady sami. Kamo, ty kurvo! Ne. O, mini! Jo, boxnul! Aaaa! Mini! Dostal 90 vibe? Píkni s ní jednou. Mini, ty seš dog shit. Já jsem měl 90 vibe. Nehraj to. Já jsem dead. Kamo, tady 10 lidí tam skoul a všechno. Tady máš primal pistol. Ty kokot, no tak to vyhrá, vole. Už je tady, už je tady. Okej, chilluj. Finish. Jde další. On to hří, já nemůžu ritovat. Utíká, má taku. Okej, mini, seš nejlepší hráč. Au! Nevadí, tady to nehoří, pojď. Ty pojď. No way, jde tam další ze zadu. Další duo, jde mini. Já jsem dostal tu tak. Pojď. Můžeš mi říct, jak jsem dostal tu tak, když jsem měl 180? Ne. Dostal crack, zabij ho. Dostal crack znova, vole. Říkej. Nemůžeš, bráško. On jsem prostě pro finish. Já mu dal 20 white. Aha, sorry. No já jsem rád, že tady hraje kamo auto z rádia. Naopak, myšleno. Já tě rebootnu, vole, oni budou fightit, ne? Nebo? Můžeš mnoho. Nějak vel, drbni. Kámo, já jsem dal 80 a 20 pak do píči. Ale dobrý taky. Ne. Dobrý. Nebo? No, bráško. Dobrý, čelo. Myslím, že to uslyší. Já ti dám tu infantry, stačí? Nebo chceš primal, radši? Mám si primal. To byl lepší primal. No. Nehaj to. Díš, Tesla. Za. Čumí nás. 30 byte? 40 byte. Dávaj nám BK nebo ne? Díky. Nedávaj. Dávaj nám BK, nedávaj. Podle mě ne, jako ten jeden má white. A ještě tam fightí. Okej. Okay. Fightím s ním. Dropuje. 80 white ta fialová ročová. Mi boxu dva lidi. Jeden dead. Karuin, bráško, on je nahy ten druhej. Finish. Dead. O, oh, vyhocu! Dead. Dead. Ty pičo, má gozi. Já se bojím, že dostanu na tebu. Ukaž tu hlavičku. Co to je kurva za kokoty? Na už jak rekla, tak go. No je taky. Nice. Tady je. Full box. Oh, nice. Aha, super. Same pickaxe a jim. Oh, jde nahoru. Za pět. Píčo, magor. Já ten druhý. Ten druhý se farmí auta, by the way. Týpek má docela v píči. Ok, dostal jsem bomby. Minus 40 dostal ten druhý. Yes. Dobrý, jde za tebou. Co to dělá ten týpek? Močko! Píče, jsem atomu mám. Kámo, proč jsi tak dobrý, kur... Nikoho nemůžu zabít, vole. Ty jsi podplatil celý lobby, vole. Či běhají do toho, do aimu. Jako reálně, jo, ale ten týpek se rozběhl za tebou. To jsou hočky, co? Hod, a? Proti. Rikule. Dále jak svině, ale. Nevidím nikoho, o! My jedem nahoru, zpomal. No shit, pytle. Dobrý, to je moc sraček. Já jsem dead. Počkej, se dá tam, ne? Ne, jo.
A oh, no, já se na ale víkej, vole. Já vím, bráško. Takže zajít za tebou? Co by to? Za 21? Nám by každý bys lev. On rampuje druhý tým, on rampal druhý tým. No, já budu píčit. Uteč, bacha, je tam. Dostal za 30. Kulnej, za 100. Pojď jo. Nice. Pojď je na hit. Kamo, můžeš spadnout. Nice, a máš zase druhého zabili. Hej, tycle, nevíš to zpra. Vyžíráš kille, to si beru. Máš infantrinu, vole. Kámo, jo, jo. To neřeš. Dělej. Jsme ve válce. Jeb na to, bráško. Kámo. Tady týpek, boom. Vesto, fuginko. Edit. Mini, ty kurvo, ty mě necháš sítnout schválně. Klidně. To je toba. Dobrý, jsi magor. Dej mi to skara, ty vado. Kámo, máš tady spas, máš tady zlatou taku, máš tady všechno a ty si sídleš. Kámo, zavři si držku tvoji a dej mi toho spasa. To je skara. Kámo. Taky? Mám 18 koleček, chceš si udělat skar? Tady týpek. Kámo, ne, já si, když jsem se přijel autem, ty koko, tak to asi nebude ne. Kámo, jak... ty jsi vystresoval, já teď nemám aim, mil 40. No, ty nemáš nikdy, vole. No, nejlepší aim. Nepadej! Jo? Špicla! Ne. Špicla! Ne, já to sám lukem od našeho týmu. Not good. Come on, mini, ty kurva, ty mě necháš cítnout. Mini! Come on, můžeš toho nechat! Come on, mini! Ok, dobrý. To je zase kára, bráško. Až jsi schovaný v plunách. No, to mají píči, kde jsou schovaný. Ale já si jdu zpátky do toho fightu jako pro heala asi. Kvůli tobě. Mimo se zajímá po pravdě. Já jsou, však mi tady nejsou volený. Uvně tady jsou ty kokota. Jo? Ne. Jdu, bráško. Aha, to já zažijem. 5. To bych, že dostal z vrchu, ale... A jo, jsou tady, bráško. 108. Na hit, dead. Za 100. Jdu. Půjde si na. Ježiš, do montáže. Nice. Pěkně. Všichni mají modrý jemky. A další. Tady. Čumí na mě, bráško. Nečumí, schoval se. Oh, mini, ty kamo, ok, legit. Legit? Stop už. Legit check. Kamo, něk... Kde jsou ty typci? Nevím, v tom baráku, já se bojím, vole, že jsem za 200. Ne, nikdo není, vole. Kamo. Za 40, insane damage. Za 30, ještě lepší, aby bude oba já. No, protože vyžereš oba. Bráška, musíš trefit něco, vole, z 40 ran. Nice. Bacha, ty koko, ten celo co rozjel. Já do fullbacky. Aaaa! Ok, oni mi jdou do držky. Oni leží teda u dva skary a skáču mi do boxu. Vende, zase jeden. Pičo, nice. Jo, pěk, jak to ještě máš nějaký bossy. Kau, to co bylo dva špicy tady, to oni hrali dva skary a běhali do mě, vole. A ještě měli taku, vole, jeden. Někdo mi píše, že to prej Bubák bude streamovat Halenkovi, tak nevím. Nice. Oni po mně, oni jsou tam? Tam jsou. Jsou tam pořád. No, vidím, jako píčeš, to máš když takhle bráška, to se asi vědom. Já nevím, vole, jak to mám jako... Čekaj, mě tady mod meničku, mě to píše tady v tom křoví, týpek. Nevadí? Nevadí? Idiot, berem auto a jedem. Kam, ale to tady zašpicli, vole. Nevím, no, jako jsou dobře od sraček. Já mám nápad, ty běž pěšky, já na ně jedu. Tak to je ani dobrý nápad, bráška. No protože oni budou fokusovat ně, že jo? Ale musíš se pohnout, tak jak cítnu, vole. No tak. To si bude fokusovat u tebe, ty kokota. Tam
mě čumí. 70, jen tak z plechu. Jsem tam poslal. Můžeme stavět. Došlo mi matro, jsem dead. Doufám. Au, já smrdím. Au, ty pičo. Kamo, dobrý, já jsem v piči mene, ani do oba do mě, já jsem low. Já jsem na head mene, mene. Ne, nekam, ne, nekam. Mene, ty kundo. Dej mi matra, mám 30 matra. Mene! Kamo, dobrý. Já tě leží nebu, kámo, já tě jebu. Já mám nula matra. Díky nemám, vole. Kámo, dobrý, ty to trolíš, tak cringe. Na. Dobrý, já běžu pušnu. Zabije, dělej. Je to ty pislova? Proto někam. To tady na mě jsou. Jo, mě, taky. 190, teda. Nejde rychlej, jsou tam týpe. Kde? Vyhlad. Pičo, mat noise. No to je UK. Já jsem říkal tak rock back UK, může vypadá jak tady tahle ryba. Oni ho přidali, třeba Epic sledoval moje streamy. Nice bráško, týpek se mě snaží harpunout. Já mám prostě infantry tak kope, kurva ta fialová. O, u něho harpuna, ale. Já flanku boosta. Kámo, dobrý. Ten týpek je nejlepší. Počkej, pišu. To nejde trefit, kámo. Já mám prostě nejde trefit, to nejde. 85, krekla, jsem 72 white. Kámo, a dost. Za tebou další. A já vidím. 40. Jdem ho. Krekla je znova. Umlareju. Je nade mnou. Jedná pama. A stream do tebe, vole. Moje. O, moje. Co, ty stop! Picla. Defrix je u, bráško. Come on, nás podkope. Oh, on je vidí. Ne, nevidí, dobrý, on je brain dead asi. Oh. Sorry, já jsem zmatený, brácho, nový bender. To je špico. Ten týpek si dělá boxy prostě. Máš loparku? Ne, však jsi měl tady ty, vole, ty? Ryby? Já jsem nebyl, Aha. Nejsou to nikde ty? Spoty na lvení? Mám harpu jako. Ne, ne. Kolik máš koleček? 17. Já 70. Kurva, no. 75, počkej. Pojď si měl bullfight, nevím jakýho. No to bude těžký, vole, čumek hraje. No než jak tam postav před ní to. Pyslovníky. Jako, že bych udělal takhle? No. Haló. A kde je, vole? Kámo, pojď sem. Kámo. No nebo se najebanej. Počkej, já budu pickaxovat. Kámo, haló. Dobrý, zajeb ho. Píču se pojebanej, hloupej kokot. Špicl. Ty piče, já jsou na čele.